Čus lidi, já jsem zapomněl zavřít vrata. Tak, a je klid. Jdeme na to. Hoši, toto je tady popič. Kurva, oddělej tu tyč. Co tady ten skurvený míč? No piči Akrapovič. A jestli když tam dáš toto, tak z toho bude co? Tak se z toho stane Trichtýřovič. Když tam dáš toto, tak z toho bude Trichtýřovič. No. Chtěli jste po mně návod, jste mě psali, že ať já to udělám nějaký návod, nebo tutoriál, jak si vyrobit takový Trichtýřovič, popič, že jaký to má zvuk, jak si to dělá, a co k tomu potřebujem. Takže já vám to prozradím. Takže ten Trichtýřovič vypadá skoro stejně, má to zaj stejný zvuk. Jak se říká, za málo peněz, nebo jak se to říká, za málo peněz hodně úspěný výfuk. To je ten míč, kurva, kde jsem dal tu tyč? Pojďme se na to podívat. Pojď se na to podívat, jak se to dělá. Ale musíš jít sem, tam nic neuvidíš, jako když tam budeš sedět. Pojď, tam. Takže, co k tomu budem potřebovat? Budeš potřebovat nějaký trichtýř, čapneš filcky, budeš potřebovat nějaký extrémně ostrý nůž, který stejně nebudeš potřebovat, takže si můžeš škrábnout. Ale budeš potřebovat cigaru, pivisko, nějaký výfuk a piješ se. Budeš potřebovat ještě nějaké světlo. Světlo! Juro, světlo! Děkuji. Nějakou izolepu zabereš a doběješ tak čokla. A paštiky. Čapneš si ten kanistr, pičo, kanistr, vole, jak se to má dávat, co to je. Čapneš si tady tu koncovku toho Trichtýřoviča, zebereš to, zkusí, jestli to tam pasuje, já bych řekl, že to tam pasuje z obou stran, takže jednak to tam dáš. Jestli chceš tak, můžeš si tam dát 4, my se tam vezu 4, protože tam mám 4 jamy. Zebereš to, podíváš se, musíš si zebrat nový. Děda říkal, že je nový, je nový 20 roků, takže je to nové. Takže jsme zjistili, že to tam pasuje. Když to tam pasuje, tak to tam pasuje, a když to pasuje, tak to tam bude pasovat nadále. Na technickou, když půjdeš, a nebudeš mít, jenom dovezeš demižónek, slivovice, tam jsou platky, tam jsou asi slivovice, víte. A když nebudete mít, tak zaberete tady koncovku z Trichtýřoviča a odleješ mu, kdy bude chtět. Čapneš to, vezeš si izolepu, a když to nebude držet, tu izolepu, tak ji tam máš málo. Čapneš izolačku, přidržíš si to, obtočíš to jak hajzl. Čil to uryzneš. Vidíš to, já jsem ti říkal, že nebudeš potřebovat nůž. Pak tam čmáchneš nějaký nápis a je hotovo. Takže až to bude hotové, tak to můžeš nastartovat. Zakouřit důchodcom pod nos, oni budou určitě rádi všetci. Má to dobrý zvuk, takže to byl návod, jak si robit takový super popič Trichtýřovič. Takže, to byl takový jednoduchý návod, jak si vyrobit takový fajnový vejfuck. A já se s váma rozloučím. A někdy zas, čusando, zdar jak hajzl, tak zdar. Co hledíš, vypni to, už tam nic nebude. Vypni to, už tam nic nebude. Nic tam nebude, ti říkám, vypni to. Já jsem ti říkal, že tam nic nebude, tak tam nic nebude. Jo, to je jakési divné. Nic moc to. Nic moc, že? Dáme si točené. Dobrý nápad. Dáme si točené. Zkus to teď. Co je ono, ty vole, to máš jíst. Herfe, dobré buket. Kurva, jako křenoši. Fuj. Co je, chutná ti? Ne, bylo v tom jakýsi nesmysl. Kaš? A co bys chtěl z pivu za 8 padem ti tam plavil mistr světa, nebo co? Konec! Tak hajzl.